Žaneta, zapoj mi tam ten kabel, ať můžu repovat. Všechno jde skvěle, nemá to chybu. Zdarec lidi, tady je další video. Já se teda pokusím ho nahrát v lepší kvalitě. Vládečku, hele, tady jsou prachy. Cože? Teď budu bohatý. Ty vole, celou stovku jsem si hrábnul, no to je jedno. V dnešním videu bych vám ukázal povolání prodejce zbraní. Bohužel je to teda zase v noci, protože já nahrávám de facto snad jenom v noci. Schoval jsem kill list, aby to bylo takový lepší, nebo třeba já bych mohl teoreticky schovat i tady k... jako takhle by to mohlo být, ale zase tam nemáte tu minimapku a někdo třeba, kdo nezná tolik mapu, tak bych chtěl třeba vědět, kde se nacházím, takže já bych to radši nechal zapnutý, ale můžete mě napsat, jak to mám udělat. Aspoň takhle to dám. Takže musíte první co, si sehnat dodávku, to je důležitý. Já jsem si sehnal třeba tuhle, vzadu je nějaký vybavení, ale to nevadí, ta hra to jako, ten mod zase s tímhle nepočítá. Tato dodávka není pro mě úplně ideální, protože je pomalá a hrozně poskakuje, když jedete přes nějaký tyto, můžete vidět, že fakt hrozně poskakuje. Ale pro takový ten normální účel to stačí, hele, tady je motorovka. Aspoň něco. Ty jo, mám zbraně jak svině. Tak. Teďka pojedete na tohle místo, hnedka vám ukážu mapu. A tady je prodejce zbraní. Teďka jsem to teda naboural, no, co se dá dělat. Říkám vám, prostě neumím nic, neumím řídit, neumím nic, no to je jedno. Takže jste v Los Santos a jste na tomhle místě. Tam, co jste v single playeru plnili nějaký mise, tady jste se učili střílet, myslím, nebo něco takového. Ale mám otevřený dveře, no to jsou věci. Tak, a naložíme zbraně. Tak, máme 6 zbraní. A teďka je musíme rozvíst po nějakých lidech. Takže nejlepší na tomhle je tuhle práci dělat, jakoby... No, kdyby nás nechtěl zabít, tak by to bylo fajn, ale ten nás úplně... Víte co? A nejlepší je tuhle práci dělat teda, když máte na serveru hodně lidí. Protože čím víc je tady lidí, tak... Proč se to zase tak seká? Já jsem nastavil lepší grafiku, ale ono se to možná bude sekat, takže já to zase asi... To se teda seká dost, ale... Nejaj. No, dobrý. Asi. Ne, není to dobrý. Já to pozastavím a kouknu se do správce úloh, co tam zase běží. No, takže když vypnu Fraps, tak to běží na 150 fps a když ho zapnu, tak tam je 28, to je nějaký divný. Ono... Teda abych řekl, tak San Andreas není úplně dobře optimalizovaná hra, takže prostě to dělá takový různý lagy a bugy a všechno možný. A... Chci zbraně? A podívejte, teď si koupí zbraň. Jo, a máte přímo odměnu. Tak, takže máte v autě celkem 6 zbraní. Jak jsem říkal, tuhle práci je nejlepší dělat, když je tady co nejvíc lidí. Naopak třeba od toho prodejce drog, protože nebo jakoby... Ten, co prodává ty drogy. Protože když je tady co nejméně lidí, tak to taky znamená co nejméně policajtů. A pak vás jakoby nebudou zatýkat. Teď si možná koupí zbraň. Co koupíš? Buzeranté, vole. Tak to nasrat teda. Ho sejmu, mě to je jedno. Ne, on tady je vlastně policajt. Ale chcípnul. Že bych sebral bouchačku? Ne. To je jedno. No, to je jedno. Takže. Máme ještě těch 5 zbraní. Pojď si koupit zbraně. No, šup. Nekoupíš si, jo? Jsi ale buzerant. Co ty, nechci zbraně? Nechci zbraně. Já většinou teda jezdím na tohle místo, protože tady, na policejní stanici se zatýkají zločinci. Upsi. Kupsi, kupte si, všichni si kupte zbraně. Kupte si všichni zbraně, tak paráda. Už máme jenom 4 zbraně. 3 zbraně dokonce. No super. 2 zbraně, paráda. Mám pěkně rychle prodáno docela. Jezdím většinou k policejní stanici a to z toho důvodu, protože když někoho propustí, tak většinou chce automaticky hnedka páchat zločin.
A tím pádem potřebuje zbraně. Jo, on mě chtěl vylečit a koupil si zbraň, no proč ne, že jo? Tak, protože zbraň se kupuje příkazem, nebo normálně altem, a altem se dá i jakoby healovat, prostě, no prostě někoho jako uzdravit. Takže to byla taková náhoda jenom. Takže si většinou teda stoupnu sem, anebo tam, kde je nemocnice, protože když někdo vyleze, tak chce hnedka zbraně a zabíjet a všechno. Takže většinou to dělám takhle. Nebo prostě někde jinde, kde se pohybuje hodně lidí. Tady teda asi se teďka nezatýká, protože já nevím. Nevím, kolik je tady policajtů. Ono na to je příkaz, myslím, já nevím. Jo, tak tady je hodně policajtů, tak by teoreticky měli zatýkat. Ten zbraně nechtěl asi. Doporučuji teda ještě na sebe upozorňovat takhle troubením a nebo jinými možnými způsobama. Můžete mít třeba i výtuněnou dodávku. No. Ještě jednu zbraň bychom potřebovali prodat. Pojď, paráda. Tak, teďka jsme právě prodali zbraně a můžeme jet zpátky do skladiště, kde naložíme dalších 6 zbraní. Máte tady nějaký ty, řeknu něco jako volné zkušenosti nebo tak nějak. A za to si můžete rozšiřovat třeba, nevím, slot na zbraně a takovýhle věci. Nebo takovýhle nějaký blboviny. A můžete si, ty vole, tak to byl hustý drift. Můžete si tady právě i jakoby rozšířit slot na ty zbraně v autě, takže jich potom nemusíte vozit jenom 6, ale můžete jich vozit až 9. To už je takový docela dobrý. Takže my teďka pojedeme zpátky, naložíme si další zbraně. A tady teda vidíte, jak to funguje, že můžete takhle jednoduše si docela vydělat, když je tady hodně lidí, ale občas se najde prostě nějaký demen, co vám začne střílet do auta, nebo závidí prachy, nebo já nevím. A tak, takže někdy si jako nevyděláte moc. Když je tady málo lidí, tak si taky nevyděláte. A co je ještě taková věc, která je na tom docela podstatná, tak, tyva, tady to bouchlo, ne. Tak, když prodáte zbraně a jsou nějak v blízkosti policajti, nebo já nevím, čím se to určuje, na to jsem ještě úplně nepřišel, tak vám to může hodit jednu hvězdičku wanted levelu za obchodování se zbraněmi. A když tam jste hnedka u policejní stanice, tak vás většinou hnedka chytnou, že jo? To je právě takový blbý. No, teďka zatím tady nikdo není, takže není nikdo, komu jsme prodali zbraně. Takže mě to zatím hvězdičku nehodilo, nikdo mě nepronásleduje. Ale většinou teda, když jste normálně v dodávce a oni po vás jdou třeba na policejní motorce nebo v autě, tak většinou vás prostě chytnou, že jo? Když se teda nestihnete jít přelakovat. Takže doporučuji si sehnat takovou nějakou dodávku, co možná nejrychlejší. Asi nejlepší tady z těch, co jsou takový nabízený, tak je burrito. Burrito Mexico Tequila Puta, ne, to ne, ale prostě normální dodávka burrito, má teda náhod na zadek, ona se občas přetáčí, já jsem s ní jednou v soutěži jezdili i drifty. Ale je jakoby docela rychlá. Takže doporučuju burrito, akorát se to teda hůř schání. Tady je taky vybouchlý. A jinak teda můžete takhle jezdit po městě a prodávat zbraně, ty vole, vrtulník. To jsou věci. Tak. Teďka bychom tady zrovna mohli prodat zbraně. Hele, ten by si mohl koupit. Omylem. Ne? Škoda. Pojďte si koupit zbraně, všichni si koupte zbraně. Paráda, máme jednu prodanou. Občas teda se taky stane, že si někdo od vás koupí zbraň a pak do vás hnedka začne střílet, jo. Jednou jsem třeba, co jsem taky dělal, ale to bylo takový, že se to lidem moc nelíbilo, tak jsem stoupil jsem si a vidíte, máme tady wanted level a jelikož tady teďka je policajt, tak se musíme jet přelakovat. Takže já vám to ukážu, aby to bylo jako kompletní. Tak prostě budete ujíždět, protože teď jsme zase červený a oni se nás budou snažit chytit, jak už to znáte z minulých videí. Ty vole, Mustang, jako letadlo, Rustler. Takže to tady takhle projedem. Můžete se tam samozřejmě dostat, kudy chcete, do toho Pine Spray. Tady jste mohli zrovna vidět, jak ta dodávka skáče, že je prostě taková jako, nevím, nestabilní, nebo jak to mám říct, fakt divná. Tyvo, tak teď mě málem sejmul ten vlak. Já bych mu tam najel do té cesty. Jo, akorát já tady většině objíždím, že? No tak jsem chtěl ukázat prostě, kudy se jde do Pine Spray a přitom to sám ani nevím. Ach jo, to jsou věci. No, zajedem si teda do Pine Spray.
tady si přelakujem vozidlo. A zbývají nám 3 zbraně, takže to už si domyslíte, že prostě si zase někam stoupnete, zbraně prodáte a je to vyřešený, dostali jste prachy, dostali jste, tuším, že tam je 50 zkušeností za prodanou zbraně, nebo 150, nevím. A já jdu natočit ještě jeden tutoriál, abych to mohl v týdnu uploadovat a vy jste se na to mohli podívat. Takže já se s váma zatím loučím, doufám, že to někomu pomůže a zatím zarec.